To už nemá východnička, to už nesouhlas. Má přilbu? Ne. Když dáš pojede něco extrém, že si dá přilbu. Kdybych si půjde do extrém, Máš šiltovku. Máš šiltovku dobrou, Kdo to má? Ty vole. Nemáš tu přilbu. Nedívej a přidej. A plnej. Prostě ne. Zapadneš kopca, ty! Můj kopce! Je. To je karbet, ne? To je karbet, vole. To nahlo. No, to je jasný, vole. No, to nekaste. Bude měla střílet? Není benzín. To je jako to. To je dobrý, že to je